popřeju vám všem hlavně hodně zdraví a už nás do budoucna nic neomezuje. Užijte si to, užijte si nový rok a budu se těšit na viděnou příští rok. Díky moc. Tak, to je krásný. Veselé Vánoce i vám. A teď přijde ta chvíle, že společně vánoční stromek rozsvítíme. Mimochodem, moc děkujeme ČEZu, který vlastně pomáhá a podporuje to, že ten stromek tady můžeme rozsvítit. Situace s energiemi je jaká je, takže ČEZu všichni děkujeme, protože bez toho by to nešlo. Mimochodem jenom taková krátká vsuvka na pár vteřin, abyste věděli, že ČEZu musíme poděkovat pořádně. Ve Francii, ve městě Auxerre se to jmenuje. Auxerre. Mají stromek a nemají tam na energie, tak tam nainstalovali 10 rotopedů. A když ho chtějí rozsvítit, tak na těch 10 rotopedech někdo musí šlapat, aby ten stromek svítil. Což je Auxerre, stejně jako se jmenuje to město. Tak zaplať pánbu, my to díky ČEZu tady dělat nemusíme. Stromek rozsvítíme, pan primátor už má tlačítko. Do 10 počítat umíte? A od 10 dojemný taky? Čili 10, 1, potom zazveme. A pak se rozsvítí, jo? A pak bude tichá noc a můžeme si společně zaspívat. Jdem na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Všem přejeme krásné Vánoce. Krásné Vánoce vám všem. Díky. Protože těch starostí, těch problémů, které teďka musíme řešit, je strašně.